Nesměj se, volá. Někdy stane takhle. OK. Halo? Halo, halo, slyšíš mě? Jo. OK, tak mi to řekni, hele, na rovinu. Já jsem vlastně jenom jako řekl svůj názor na to. A řekl jsem to z toho důvodu, že z těch lidí všech jako jenom bych chtěl, jestli to prostě z těch lidí děláš, jakože dá se říct, jakože i debily. Prostě, že děláš takový ty videa, jak tam se, jak říkáš, se odhalíš to, jak si udělal teď konstum, ta akce, jak si říkáš, tam se odhalíš. A prostě z nich těch lidí děláš debily, že se takhle z nich prostě říkáš takový ty jejich to, stačí vřet do správnou chvíli a takový ty věci. Bylo to jenom můj názor, jo? A ty si to nepochopil, že to považuješ za blbost? Jak jako za blbost? No, to odhalení a ty věci okolo, hele. Protože každý čeká nějaký primitivní odhalení, že si před vás stoupnu a sundám si šátek, ale to odhalení vám má dát jakoby něco víc, než jen něco primitivního. Přece sundat šátek, to si může jít tamhle Pepa z Horní Dolní a bude to mít stejný efekt, jak když si sundá šátek Nejfake, který je taky Pepa z Horní Dolní. No ne, že osm prostě jak z těch lidí prostě děláš debily, jako. Ale v čem je ta funkce toho, že z něj dělám debily? Třeba já jsem tě dřív sledoval, já jsem i dřív tvůj odběr, takže jsem tě to, jak jsi točil i třeba, teďka mi třeba řekni, jak jsi měl to na plechu, jak si těm lidem řekl vždycky, oni se tě něco ptali a ty jsi jim vždycky neodpovídal a rozdíl jsi jim to. Řekl jsem jim díky za otázku, měj se. No to jsem dělala právě proto, že oni se ptali na voloviny. A když se třeba ptali úplně normální věc? Tak jsem jim to řekl taky, protože jsem se tak choval ke všem. No právě a to prostě, když s tebou třeba, vím si, že třeba oni tě sledovali tak dlouho a třeba jako chtěli s tebou se ti peníze zeptat a ty si prostě neodpověděl a zajímalo je to hodně. No na 20 dílů, co si pamatuju, tak byly tak 2 normální otázky. Připadá ti 2 normální otázky vůči, já nevím, nějakým 200 jako normální? Nebo něco, že oni z toho budou mít nějaký trauma? Ne, no ale tak jako tak vím si, že kolik jsi natočil, 100 jsi natočil nebo kolik? No. No a koukal jsem asi úplně na každý tvůj a bylo tam třeba, v jednom si jich třeba udělal 5 hovorů a bylo tam třeba jich dost bylo normálních, tak proč jsi na to neodpověděl? Vím, že jich bylo málo. Já teď nevím, tuším do 20. nebo 30. No to ani ne, do toho 20. Možná ještě míň do 15. Tak jsem říkal jenom díky za otázku, měj se, ale asi pochopí, že jsem nemohl tohle dělat 40 dílů. A fakt myslím, že od takového 20. dílu, možná dřív, možná později, už jsem s těma lidma normálně komunikoval. Možná jestli slídl zrovna jenom ty videa, kde říkám díky za otázku, měj se, ale v těch dalších jsem normálně s nima si povídal, komunikoval s nimi, takže nevím, ty jsi tam někdy volal, nebo dovolil jsi někdy ke mně? Ale... Ne. Já jsem o to někdy třeba jednou jsem se chtěl, pak jsem říkal, jako, že ne, a že to, takže že ne, a pak si třeba to, teď jsem se vůbec nemohl dovolat, jednou jsem to zkusil a pak jsem to neskoušel potom. A bylo to proto, že jsi tam jakoby nedovolal, nebo ta otázka ti přišla pak, nebo na co jsi se chtěl zeptat, hele? Já jsem se chtěl zeptat, jako, něco pak došlo hodně, pak mi to přišlo jako, že hodně to divný, že jsem se chtěl zeptat, jako, proč se takhle neodhaloval, že taky věc, už mi to došlo, že to, už pak na to ptát nebudu a pak jsem se radši nedovolal potom. Co, no ale když se fakt podíváš na ty další díly, tak to díky za otázku, měj se jsem fakt říkal jenom nějakých 5 dílů. Jo, pak už jsem jim normálně jako odpovídal, takže nevím, no, ale s tímhle jako nemůžu souhlasit, fakt jsem těm lidem, jsem s nima komunikoval stejně jako s tebou, hele. Mohli jsme si zavolat a až by ses ozval, tak já bych ti řekl díky za otázku, měj se a ukončil bych to. No, Což jsem mluv, chci říct ještě. Což jsem neudělal teda. Jo a jak jsi říkal, že teda se teda někdy odhalíš, takže si jako, že těm lidem si říkal, jako, že to můžu dělat každý, takže jsi to myslel jenom jako, že prostě všichni tam říkali, že Nejfake je skupina lidí, je to pravda? Taky věci. No právě to je otázkou toho odhalení. Kdybych ti to teď řekl, tak to je takový jako nefér vůči všem. Já to hlavně nechci, já si to prostě, jestli to je pravda, já to nějak nechci vidět jako.
No právě nemůžu na to odpovědět, jestli jsem skupina nebo ne, ale kdo sleduje prostě to Nejfejka díl, tak ví, že na těch videích spolupracovalo hodně lidí, třeba ne přímo, že byli jakoby Nejfejkem, ale co se týče jakoby věcí okolo, takže teoreticky se dá říct, že Nejfejk je více lidí, ale... A sledoval jsem tě teda hodně dlouho a jak jsi třeba napsal, že ty poslední videa a třeba si napsal, že kvůli tomu, že a pak se začal znovu točit, takže v tom lidi v tom měli hrozný velký zmatek, takže nevěděli, o co jde, takže třeba si napsal poslední video a pak už si chvilku natáčel, se natáčel znovu, takže... To poslední video, to je strašně lidmi nepochopeno, protože myslíš to končím, ne? Video. Ne, poslední video. Poslední? To bylo na konci roku, jsem myslel jako, že to poslední video v tom roce. Před 4 měsíci to bylo. No, teď jo, to bylo na Silvestra. Poslední video jakoby v tom roce jsem myslel. A to končím? To bylo to bylo před létem a já jsem právě jakoby, že na léto nebudu si s lidmi volat na Skype. Dřív to bylo tak, že každou druhou středu v 18 hodin tuším, tak jsem byl vždycky na tom Skypeu, jsem na plechu, no a tam jsem jako už nebyl přes léto, tak jsem právě udělal to končím, aby to vypadalo jako, že končím, ale v tom videu pak jakoby na konci řeknu, že se omlouvám, že už nemůžu, ale že přes léto nebudu točit to na plechu. Fakt, když se na to podíváš, tak tam je to řečeno. Takže nemůžeš jako hodnotit jenom podle názvu, to bych mohl napsat název videa, uříznu si ruku a ve videu si ji neuříznu. A co jsem chtěl říct teďka, jako konzumují všichni to, já jsem teda dřív jsem teda taky hrál Minecraft před rokem a co teda všichni s tím máte, že tu hru pořád takhle uráží, to takové věci o tom. To není urážení té hry, nebo aspoň z mýho pohledu nebo z mýho postoje. Já neurážím tu hru, ale spíše tu komunitu, protože když je dneska youtuber, pravý youtuber na YouTube, tak zkrátka není den, aby si nečetl mezi komentáři spamy, tady jsem začal hrát svoji novou sérii Minecraftu nebo nějaký jiný hry a opravdu to spamou až tak, že to začíná být nepříjemný a když mi někdo napíše nejféhle sdílneš bys mi můj kanál nebo video, tak mi pošlou právě ten Minecraft, jak hrajou a když jim řeknu, že ne, tak oni začnou jako prostě nadávat, že jsem pí a že jsem čů, takže zkrátka nějakým způsobem tu komunitu nemám rád, ale když jde jako tu samotnou hru, tak proti ní nic nemám. A ještě vlastně takhle zkrát pod tím šátkem, co ti jako vadí, nebo co zasedíš, nebo něco prostě? Ten šátek má symbolizovat právě to moje motto, to určitě možná znáš, jméno ani tvář nejsou důležitá je myšlenka a názor. A právě když mám ten šátek, tak se lidi nesoustředí na to, jak vypadám, kdo jsem a další nějaký jakoby konkrétní věci o mně, ale střebávají jenom to, co jakoby říkám. Určitě, to si jasně musíš přiznat, že kdybych udělal nějaký video, kde se máš zamyslet, tak by se z půlku videa díval na to, jestli náhodou nějak rychleji nemrkám, nebo jestli nemám křivou hubu, když mluvím, nebo něco takového, ale jestli se soustředíš na to, co v tom videu jakoby sděluji. A to je právě jakoby účelem toho, že mám tu tvář zakrytou. Takže by se vlastně jako soustředil na to video, o čem tam říkáš? Přesně tak, to právě abych nějakým způsobem posílil to své motto, jméno ani tvář nejsou důležitá je myšlenka a názor a taky to, že dneska je prostě taková doba, že se lidé nějak posuzují podle toho, jak vypadají, nebo podle nějakých jiných viditelných. Nevím, jestli jsi to ve třídě třeba zažil, že se někomu třeba smějete za to, že má brejle nebo rovnátka. Jo? Jo, no. A chci si představ, že bys byl ten, který má ty že by se ti takhle jako ty ostatní smáli. Nebylo by lepší, kdyby jste nějaký šátky, masky a nikdo se nikomu nesmál a pak by se třeba zjistili, že ten člověk, který má ty brýle, takže je docela fajn člověk. No, takže vlastně ty to nosíš, aby si teda soustředil na to video a ne kvůli tomu, že bys jako teda se za něco styděl, teda tam chápu to dobře. Přesně tak, jako až se odhalím, tak to stejně bude venku a to, jak vypadám, budou lidi vědět a záleží, jestli oni to přijmou pozitivně, anebo raději budou vzpomínat na to Nejfejka s šátkem, aby
aby měli tu vzpomínku, že opravdu ten názor a ta myšlenka, že je přednější než nějaký ten obličej. Protože já koukám takový ty testy, jak tam bylo, že co by si vybral, kdyby se odhalil, že by měl točit dál, takže a víc tam bylo, že by se směl odhalit a pak točit dál, anebo druhý bylo, že by se směl vůbec odhalovat a točit dál, takže taky jsem to tam četl na té tvojí stránce. A ty jsi hlasoval pro něco z toho, nebo jenom četl? Já jsem četl, protože já jsem tě pak už moc nesledoval, mě už potom taky jako, mě to pak moc nebavilo. Ono je to stejně tady tohle, já nevím, 3 týdny starý, to zase tak dlouho není, ale... Já jsem to četl, že fakt já mám like na té tvojí stránce, protože jsem na té zakrývače lží, já jsem četl ty komenty pak. Ok. A tebe teda nemám na ty akci čekat, nebo dorazíš? No. A kdybys mohl, jako kdybych ti dal volnou stupenku, dorazil bys, ale? Nebo nejsi z Prahy? No, nejsem z Prahy. A máš to daleko do Prahy? Ze Sokolova, takže asi jo. No tak docela jo, jako není to tak daleko, ale... To 20 kilometrů Prahy. No, ale to někteří to mají i dál a dorazí. A tam právě na ty akci, jak ty říkáš o tom odhalení, tam právě jde o to, že já se s těma lidma nějakým způsobem setkám a prostě budeme jako tváří tvář a můžeme jako spolu mluvit a pokecat. A i když takhle po Skypeu sice spolu mluvíme, ale je to stejně takový neosobní, protože věřím, že kdyby jsme seděli prostě metr proti sobě tamhle někde a kecali, tak to bude možná probíhat jinak. A právě ty by ses třeba na tím, když já budu odpovídat, tak by ses právě díval na tu moji tvář, jak vypadám a co dělám, jakoby takhle okolo a moc bys jakoby nevnímal to, co jakoby ti sděluji. Nebo jak myslíš, že by to probíhalo? No tak jako můžeš jich všem do tam ses odhalil, takže už pak moc by tě nevnímal, a spíš by je zajímalo, prostě seš odhalil, protože ses prostě odhalil. Prostě bys nevěnoval tomu, co bys mu říkal. A z tvýho pohledu myslíš, měl bych se odhalit a prostě skončit to, aby už všichni měli jakoby klid, hlavně ty, co mě jakoby nemusí, a nebo bych měl jako pořád natáčet, jak to vidíš ty? Jako, já ti taky to moc nemusím, ale jako já bych to byla tak, jako, že kdybych měl fakt nevybrnul já, takže bych se tady, že bys teda se jako teda odhalovat to teda neměl a měl bys točit dál, jako, tak jako, já ti teda moc nemusím, ale tak pro by to bylo lepší, bys točil dál. Ok, tak díky za názor. A koho třeba jakoby tak sleduješ na YouTube, když mě ne? Kdo je ti spíše touto blíže? Já mám tady, myslím, že 150 odběrů, sleduju tam Adama Jíchu, Vidraila, Assassina Toyotomy, Gamera, Flygana, Bendra, Datla a takový. Já jich sleduju hodně, Johnnyho taky sleduju. Takže nejedeš prostě jenom nějaký let's play, že fakt jedeš i ty pravý youtubery, ty, jo, i ty blogy jedu, no, i toho Vládu taky sleduju, no. Ok, ale to je super, protože tohle je taková ta nová jakoby generace, která bude tvořit v budoucnu jako tu YouTube, takže to určitě ti jakoby chválím a uvidíme, no, určitě já nějaký videa ještě točit budu a co bude pak uvidíme a jestli odhalený, neodhalený. Každopádně ti díky, že jsme se nakonec zavolali, když se ti moc nechtělo, co? No a ještě teda, to jsem se tě vůbec nezeptal, proč jsi tam pod několika těma videama, pod 6 nebo pod 7 psal ty šašku? Jako to není urážka, ale je to takový jako trošku pošťouchnutí. Ty šašku. Když jsem tam četl, já jsem teda kvůli tomu, že si to s tím naplachu, jak jsem fakt koukala, tak si jako třeba těm lidem neodpovídala a těm potom nadávám, mě to docela taky štvalo, že jsem je jako to, jak byla na jedním místě, mě by taky hodně štvalo, takže a potom už mě to vysvětlilo, takže... Mě taky, no ale lidem se to jakoby líbilo, že se tomu zasmáli, protože vždycky to bylo tak, že ten člověk se na něco zeptal, takový šťastný, třeba 2 minuty se ptal otázku a já pak na konci řekl ve 2 sekundách díky za otázku, měj se. No jo. A to mě právě naštvalo, mě by to naštvalo prostě, no. No mě by to taky naštvalo, no. Naštěstí ale už to nedělám a dělat to nebudu, protože s volacíma pořadama už jako končím, takže můžeš být ještě hrdý na sebe, že jsi mi dovolal, protože už moc lidí tu možnost mít nebude. Tak můžeš jednou dětem vyprávět, že jsi byl možná jeden z posledních, co si volal s nejfejkem. Jo. A tak no. Tak jo, tak já ti teda poděkuju, že jsi teda zavolal, pokud ještě něco mi chceš hele sdělit. Ne, a kamarád tady, Miro, něco ty? Ahoj. Ahoj, jsi takovej druhej tichej, hele, taková morální podpora. No jo.
Ale tak ty si chceš, jak se taky můžeš na něco zeptat, ale... No tak jako já na tebe koukám, no, nevím co říct. To stačí, ale jestli se na mě díváš, já se toho vážím a třeba se Kostík zase jednou ke mně taky vrátí a musíš ho přemluvit, ale Míro. Dobře. Tak jo, tak díky moc kluci, že jsme si pokecali, ale zase to berte tak, že já jako jeden z mála youtuberů si s váma zavolám a pokecám, ale o tom. No to si zase vážím já jako. To nevím, jestli byste třeba od nějakého jiného youtubera takhle v 1 hodinu ráno si s váma volal. Ne, ale jako já si jako taky, když si to taky nesleduju, ale taky si to vážím, že s tebou volám, jako. Já si právě zakládám na tom, že nějakým způsobem chci mezi těma divákama být jim na blízku a prostě s nimi takhle komunikovat. I když jsou to lidi, kteří mě třeba nějak moc nesledují, jako třeba ty, nebo i dokonce mi říkají šašku, to je dobrý. A tak si prostě s těma o to promluvím. To je vždycky lepší o tom problému mluvit, o nějakým, co nastane, než to ignorovat. Mhm. Tak jo, tak se teda mějte, ať se vám daří a... Jo, tobě taky. Tak snad se někdy třeba se uvidíme, uslyšíme u nějakého videa, třeba už bez masky. Mhm. Tak jo. Tak se mějte, čau čau. Ahoj. Tak čau čau. Ahoj. Ahoj.